Nazdar bando, já vás vítám u tohohle z toho takového speciálního videjka, protože jsem se rozhodl, že občas bych mohl udělat nějaký takovýhle přímý unboxing nebo first look. To zní zvláštně. Na vedlejší kanál. Každopádně v této krabici je herní notebook MSI GL75 Leopard. Leopard je dobrý název pro notebook. Tak uděláme si na něj takový first look. Jsem je beauty vlogerka. Takže je to 17-palcový notebook, konkrétně má 17,3 palce. Display je samozřejmě IPS, je to Full HDčko. Jejda. Úplně je cítit ta novota, to je vždycky nejhustší. Tady je pak ještě návod, tady je kabelážnictvo. Nejdřív se podíváme na design a pak se mrkneme na vnitřnosti. Já doma jeden MSI notebook mám, každopádně tohle to je libovka. Ten erb je fakt parádní a hodně se mi líbí tyhle ty dvě vystouplý lišty. O, tak to je hodně nice. Když se na tenhle se notebook podíváte ze spoda, tak tam vidíte tyhle ty nádherný linky, to se mi upřímně hodně líbí. Já nemám rád, když ty notebooky jsou fakt jenom takhle jako obyčejný, ale když i ze spoda dokážou udělat nějakou parádu. No každopádně spodek notebooku moc tak často neuvidíme, pokud nemáte vysoký skleněný stůl a někde pod ním. Pod. Ale my se podíváme, jak vypadá, když ho otevřeme. Tak jak vidíte, rámeček skoro nevidíte. Já ho tady rovnou zapnu. O, krásný červený podsvícení. Každopádně, když už tady mluvím o tom displeji, tenhle ten notebook má funkci MSI Matrix Display. To znamená, že i když tenhle ten displej je Full HD, tak k tomuhle noťasu můžete připojit ale 4K monitor nebo 4K televizi, abyste měli ještě ultimátnější herní zážitek. I tady jsou hodně zajímavé linky, že ten notebook prostě není klasicky obyčejně rovnej a to je všechno, ale vypadá to moc dobře, hlavně to tlačítko na zapnutí vypadá fakt skvěle. Tohleto tlačítko aktivuje takzvaný MSI Cooler Boost 5. Mně se strašně líbí ty názvy. To je tady asi už jste poznali z toho důvodu, že tenhle ten notebook, když ho fakt jako hodně využíváte a fakt ho nešetříte, tak tímto tlačítkem aktivujete další okruh chlazení, který chladí procesor a grafickou kartu. Ještě líp to pak dokáže odvádět teplo přímo z notebooku. Když už jsem tady mluvil o těch hrách, tak se podíváme i co je v tom notebooku, protože tam je Intel Core 10. generace, konkrétně tam je i7. Ta je 6-jádrová, nataktovaná na 2,6 GHz na jádro, ale při turbo boostu to zvládne až 5 GHz. No a ohledně grafické karty v tomhle tom mazlíčkovi, tak je tam Nvidia GeForce GTX 1660 Ti. Jak můžete vidět, tahle ta klávesnice je od SteelSeries, takže má moc dobrou odezvu a optimální VASD zónu. Ohledně dalších čísel, tak tenhle ten notebook má 16 GB DDR4 operační paměti, 256 GB SSDčkový harddisk a 1 TB HDD harddisk. V základu už tam jsou Windows 10 Home, tady vidíte dvě trojkový USBčka, tady vidíte čtečku paměťových karet, to což jsem hrozně rád, protože když tvořím videa, tak si občas zapomenu kabel, tak tam rovnou můžu šoupnout SD kartu. Na druhé straně taky nechybějí díry pro spoustu kabelů, je tady i C-čkový USBčko, další trojkový USBčko. A počkej, já jsem ten noťas neviděl zezadu. Ten Leopard vypadá dobře. No a samozřejmě je v tomhle notebooku mnoho dalšího. Víc informací se určitě můžete dozvědět v popisku videa. Já moc děkuju MSI za to, že si ho můžu takhle vyzkoušet. Mějte se krásně, napište mi, jestli byste tyhle ty samostatný videjka na ten vedlejší kanál chtěli. Pokud jo, budu moc rád, když hodíte like a mějte se krásně. Uvidíme se u nějakého dalšího videjka, primárně na hlavním kanále. Ahoj!